Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 10, cvičení 5, přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Žáci z druhé A, druhé B a druhé C sbírali pomerančovou kůru. Celkem odevzdali 52 kilogramů ve druhé A odevzdali 44 kg a ve druhé B odevzdali 6 kg. Kolik kilogramů pomerančové kůry odevzdali ve druhé C? Jdeme se na to podívat. Celkem, to znamená ve všech třech třídách dohromady celkem odevzdali 52, 52 kilogramů. Tak. Druhá A odevzdali 44 kg, takže druhá A 44 kg, značky tam budu psát. Druhá B 6 kg, 6 kg. Tak, a máme zjistit, kolik zbylo na druhou C. Jak bych to mohl udělat? Já bych si ty Dvě třídy, které znám, mohl dát takhle dohromady. Ono, když se na to koukám, dává to do hezké číslo, že jo? 44 plus 6 rovná se 50. Takže já, kdybych to chtěl znázornit, 10, 20, 30, 40, 52, pro jistotu popíšu, abych náhodou se nemusel s někým dohadovat, co je desítka a jednotka. A teďka tyhle ty dvě třídy, druhá A, druhá B, odevzdali dohromady tohle. No a tenhle ten drobítek nám zbyl na tu druhou C. Jak jsme to počítali? Čili na, na, znázornili jsme si tady 52 kg, nebudu psát tady do příkladu nikde kilogramy, to by se mi sem nevešlo. A potom jsme dali tyhle ty dvě dohromady a odečetli jsme to. Čili odečetli jsme tyhle dvě dohromady, nebudu tam dávat nic do kroužku, ale dám to do závorky. Tyhle ty dvě třídy, tady jsme to takhle udělali. Tady máme naznačenou tu závorku. Dáme takhle dohromady. Čili jak jsme počítali? 52, to byly všechny, třídy minus součet druhé A, druhé B, to je 50. A rovná se to tady ty dva kilogramy. No ty se moc teda nepřetrhly. Ale druhá A, no, tak to se musí pochválit. Tak, Otázka ale, kolik kilogramů pomerančové kůry odevzdali ve druhé C. Ve druhé C, takže V, velké písmeno na začátku, V, druhé, pozor, za dvojkou tečka, C, to se píše tiskacím, odevzdali, jaké i na konci. Mají tady dvakrát měkké, tak to tak napíšu. O D, V, Z. Da. odevzdali dva kilogramy a teďka mám tady dostatečné množství místa na, abych se měl sem pomerančové kůry, anebo jenom kůry, anebo jenom už tečka. No, zkusím to tam dostat. Dva kilogramy pomerančové po me ran čo v POMERANČOVÉ, kůry dlouhé u v prostředku a r je tvrdá slouha, souhláska s tvrdým i takže dlouhé u v prostředku krouže kůry s tvrdým i na konci tečka Druhé, ve druhé C odevzdali 2 kilogramy pomerančové kůry. Všechno hotovo? Znázorněno, vypočítáno, napsaná odpověď. Tak fajn, já mám hotovo, a co vy?